Dans la capitale de la Hongrie, à Budapest, l'usine d'appareils de mesure électronique étudie, construit et fabrique les appareils de mesure et équipements électroniques nécessaires aux différentes mesures, aux différents essais, calculs, réglages et commandes se présentant dans l'électronique, le traitement de données et dans l'industrie. Elle met sur le marché de nombreux nouveaux produits chaque année en prenant l'allure du développement de l'électronique. Elle fabrique actuellement environ 150 différents instruments, appareils et équipements électroniques dont de nombreuses variantes sont mises en vente en étant complétées avec des différents ensembles et accessoires. Ces produits peuvent être rangés en 4 groupes caractéristiques. Appareils de mesure et systèmes de mesure électronique, équipements de mesure technologique de l'industrie électronique, moyens de technique d'organisation, commandes de machines-outils. La majorité des travaux d'étude et de construction de leurs produits est exécutée par les experts qualifiés de leur propre base de recherche, mais de nombreux autres produits étudiés par des experts extérieurs sont également fabriqués. À l'arrivée des composants électriques achetés, ceux-ci sont soumis à un essai qualitatif et à une sélection rigoureuse. Ces essais sont exécutés avec des instruments et automates de mesure propres ou étrangers les plus modernes. Le niveau technique de la fabrication est assuré par les moyens techniques employés de première qualité et une discipline de fabrication adéquate. Les pièces mécaniques sont fabriquées avec des moyens d'usinage modernes, parmi lesquels figurent les 2 représentants de la famille de machines-outils Unor PNC, un microprocesseur, étudié par l'usine, ainsi que la commande fraiseuse et de tours incorporés aux machines-outils à commande numérique. L'entreprise fabrique les cartes à câblage imprimées. La construction de ces moyens, respectivement leur documentation, a lieu avec le dit système OTER, à l'aide d'un ordinateur. Avec les équipements technologiques, il est possible de produire des cartes à câblage imprimées de 415 x 500 mm. La bande perforée, préparée par le système OTER, ou à la base des points de forure positionnés par balayage du film du circuit imprimé, commande les perceuses CNC de grande performance. On fabrique des cartes à câblage imprimées d'un ou des 2 côtés avec forure métallisée en plusieurs couches et flexible. L'application du dessin de circuit sur les cartes a lieu avec sérigraphie ou la technique de photorésiste solide, dépendamment du caractère du produit et du volume de la série. La dernière opération du dessin de circuit est la gravure. La préparation des composants électriques des cartes imprimées, série moyenne, par exemple le cintrage de broche, a lieu mécaniquement. La soudure des cartes à circuit imprimé, série moyenne ou grande, a lieu avec un équipement de soudure d'onde. Afin d'accroître la fiabilité, les cartes assemblées sont contrôlées par des automates. Une partie des moyens vient de l'étranger. L'analyseur logique automatique type 19640 est leur propre produit. Les connecteurs des cartes à circuit imprimé sont raccordés par des automates de câblage wire wrap modernes.
Les composants préparés et les éléments d'appareil sont assemblés conformément à leur caractère mécanique et électronique sur des chaînes de montage conformes aux différents types de produits. Chaque produit passe par un cycle de mesure à l'aide de chaînes de mesure selon les types. Phase de travail, mise en service, essai de service durable, contrôle final. Chaque point à spécification est réglé et contrôlé individuellement à chaque appareil. Les appareils sont également essayés et spécifiés dans de différentes conditions climatiques dans un climatiseur. L'entreprise fabrique ses familles de produits depuis 1950 en prenant l'allure du développement de la science et de la technique. Les types les plus nouveaux de son assortiment sont les suivants. Générateur de signaux programmables, générateur d'impulsions programmables. Oscilloscope haute fréquence avec 2 préamplificateurs et 2 ensembles de déviations de temps convenant à l'analyse simultanée de 4 phénomènes en relation dans le temps jusqu'à 250 MHz. Oscilloscope à 2 faisceaux réels pour l'analyse simultanée de 2 phénomènes électriques en relation dans le temps jusqu'à 30 MHz. L'analyseur multivoix, un moyen de mesure à 4096 voix pour la technique nucléaire et d'autres domaines où la fonction à remplir est la mesure et le traitement d'un grand nombre de données statistiques. Analyseur d'état logique pour l'analyse d'appareils à microprocesseurs, de mini et microprocesseurs et de systèmes bus. Testeur automatique de circuit LSI, système de mesure dynamique pour l'analyse et la mesure d'éléments de circuits numériques, en premier lieu des paramètres dynamiques des circuits intégrés. Calculateur programmable avec large assortiment de périphériques, logiciel adéquat convenant non seulement à commander les systèmes de mesure, mais aussi à remplir des fonctions de technique d'organisation. Calculateur graphique programmable pour l'exécution de calculs techniques et scientifiques et la commande de systèmes de mesure automatiques. Famille de commandes de machines-outils à microprocesseurs, Unor PNC, pour la commande des machines-outils équipées de commandes à servomoteur d'avancement à courant continu. La réussite des activités de l'entreprise et le placement facile de ses produits sont prouvés par l'élargissement de ses relations commerciales. Ces produits parviennent dans plus que 30 pays du monde.
V Budapešti, v hlavním městě Maďarska, je výrobní podnik elektronických měřicích přístrojů Elektronikus Mérőkészülékek gyára, který vyvíjí a vyrábí elektronické přístroje a zařízení pro různá měření, zkoušení, výpočty, regulace a řízení v oblasti elektroniky, zpracování dat a průmyslu. Souběžně s rozvojem elektroniky se podnik rok od roku hlásí na trhu s řadou nových výrobků. V současné době vyrábí téměř 150 moderních elektronických přístrojů a zařízení, které se na trhu objevují v mnoha variantách, lišících se od sebe různými doplňujícími jednotkami a příslušenstvím. Výrobky podniku lze rozdělit do 4 charakteristických skupin. Elektronické měřící přístroje a měřící systémy, technologická měřící zařízení pro elektronický průmysl, prostředky organizační techniky a zařízení k ovládání obráběcích strojů. Většinu výrobků vyvíjejí a konstruují vysoce kvalifikovaní odborníci vlastní výzkumné báze podniku, ale vyrábějí se i zařízení vyvinutá jinde. Zakoupené elektrosoučástky jsou po dodání do podniku podrobeny přísné zkoušce kvality a výběru. Zkoušky se provádějí nejmodernějšími vlastními nebo zahraničními přístroji a měřícími automaty. Technickou úroveň výroby zajišťují nejen technické prostředky světové úrovně, ale i patřičná disciplinovanost výroby. Mechanické součástky se vyrábějí na moderních obráběcích strojích, mezi něž patří i 2 z řady mikroprocesorových obráběcích strojů Honor PNC vlastního vývoje, řídící systémy vestavěné do obráběcího stroje s numerickým ovládáním. Desky s tištěnými spoji se vyrábějí též přímo v podniku. Jejich konstrukce a dokumentace se provádí za pomoci počítače takzvaným systémem Auter. Technologická zařízení jsou schopna výroby tištěných spojů o rozměrech 415 x 500 mm. Vysokovýkonné vrtačky CNC jsou řízeny děrnou páskou zhotovenou systémem Auter nebo na základě otvorů, jejichž poloha je určena snímáním z filmu těštěného obvodu. Vyrábějí se desky jednostranně nebo oboustranně plátované s pokovovanými otvory s několika vrstvovými a ohebnými tištěnými spoji. Obrazec spojů na desky je nanášen sítotiskem nebo technikou pevného fotorezistu podle charakteru a velikosti série výrobků. Definitivní vytvoření obrazce spojů se provádí leptáním. Elektrické součástky desek středně velkých sérií se připravují pomocí strojů, například ohnutí vývodů. Montáž desek a jejich osazení elektronickými součástkami provádějí poloautomaty s optickými vlákny. Desky s tištěnými obvody středně velkých a velkých sérií jsou pájeny zařízením pro vlnové pájení. Pro zvýšení spolehlivosti jsou osazené desky kontrolovány automaty. Část zařízení je zahraniční výroby. Vlastním výrobkem podniku EMG je automatický logický analyzátor typu 19640. Konektory desek s tištěnými obvody jsou spojeny pomocí moderních automatických zařízení Wire Wrap.
Připravené součástky a různé prvky přístrojů a zařízení jsou sestavovány na montážních pásech odpovídajících jejich mechanickému nebo elektrickému charakteru, jakož i jednotlivým typům výrobků. Každý výrobek je proměřován na proměřovacích pásech pro jednotlivé typy. Pracovní fáze jsou uvedení do provozu, zkouška nepřetržitého provozu, specifikační nastavení, zkouška nepřetržitého provozu, finální kontrola. Specifikační body se nastavují a kontrolují na každém přístroji individuálně. Přístroje jsou zkoušeny a specifikovány v klimatizačních zařízeních za různých klimatických podmínek. Výrobní podnik EMG od roku 1950 formuje svou výrobní strukturu v souladu s rozvojem vědy a techniky. Nejnovější typy z výrobního sortimentu: programovatelný generátor signálů, programovatelný generátor impulzů, vysokofrekvenční osciloskop se 2 předzesilovači a 2 časovými základnami pro současné zkoušení 4 časově vzájemně závislých elektrických dějů až do kmitočtu 250 MHz. Dvoupaprskový osciloskop pro současné zkoušení 2 časově vzájemně závislých elektrických dějů až do 30 MHz. Mnohokanálový analyzátor s 4096 kanály pro měření v jaderné technice a v oblastech, kde je nutno měření a zpracování většího počtu statistických údajů. Analyzátor logických stavů pro měření mikroprocesorových zařízení, mikro- a miniprocesorů sběrnicových soustav. Automatický měřič obvodů LCE pro měření dynamických parametrů dynamických měřicích systémů, digitálních obvodových prvků, především integrovaných obvodů. Programovatelný kalkulátor s rozsáhlými periferními jednotkami a odpovídajícím programovým vybavením. Kromě řídících funkcí měřících systémů může řešit i organizační úkoly. Programovatelný grafický kalkulátor je vhodný pro vědecko-technické výpočty a pro řízení automatických měřících systémů. Řada mikroprocesorových řídících zařízení pro řízení obráběcích strojů Hunor PNC slouží k řízení obráběcích strojů se stejnosměrnými posuvovými servopohony. Úspěšnou činnost podniku EMG a růst poptávky po jeho výrobcích potvrzuje, že svou produkci vyváží do více než 30 zemí světa.
În capitala Republicii Populare Ungaria, în Budapesta, Elektronikus mérőkészülékek realizează dezvoltarea și producerea aparatelor de măsură și instalațiilor electronice necesare pentru diferite măsurători, analize, calcule, reglări și comenzi care apar în electronică, în prelucrarea de date și în industrie. Ținând pasul cu dezvoltarea electronicii, fabrica lansează pe piață an cu an numeroase de produse noi. În prezent se produc circa 150 de tipuri de aparate electronice, instalații și utilaje care se livrează în foarte multe variante, completate cu diferite unități și accesorii. Produsele fabricii se pot repartiza în 4 grupe caracteristice de produse: aparate și sisteme de măsură electronice, instalații de măsură tehnologice ale industriei electronice, mijloace de